Tady jsem dostal mailem, myslím si, půvabnou zprávu, jak pěstovat puberťáka. Myslím si od někoho, kdo má dobrou zkušenost s pěstováním puberťáka. Puberťák je velmi náročný na chov. Rozhodnete-li se chovat doma puberťáka, budete mu muset vyhradit dostatečný prostor. Rozpínavost, pokud jde o teritorium, totiž spolu s věkem stoupá. Krmení. Puberťák je všežravec. Spásání potravy probíhá celodenně, prakticky nepřerušovaně. Může se stát, že se puberťák dlouhodobě živí pouze jedním druhem potravy, například tradičními českými brambůrky nebo hamburgery. Veškeré snahy ze strany chovatele o přikrmování zdravou výživou přicházejí nazmar a je potřeba se s touto skutečností smířit. Celková péče. Puberťák je náchylný k depresím. Léčba a předcházení depresím spočívá v kupování značkových oblečků a obuvy, želatinových medvídků a počítačových her. Komunikace s puberťákem je závislá na úrovni dosažené při výcviku. Chovatel se musí naučit rozumět řeči těla, aby byl schopen z trhavých pohybů hlavou, případně ramen, vyčíst nesouhlasnou reakci. Pozitivní reakce nedává puberťák v žádném případě najevo. Denní režim. Puberťáka je nutno podrobit komplexnímu výcviku. Od přírody je puberťák spíš líný a je schopen veškerou svou energii vynaložit na správné oddechování při spánku, respektive na změnu polohy na gauči z levého boku na pravý a naopak. Výcvik se stává z výuky jednoduchých příkazů, jako například jdi do školy, nebo vyčisti si zuby, případně umyj nádobí. Jsou známy případy, že po mnoha letech trpělivého výcviku puberťák na některé z těchto pokynů začal reagovat. Chov puberťáku je záležitost velmi dlouhodobá, někdy trvá mnoho let, než zjistíte, zda chovaný jedinec bude schopen samostatného života. Někteří jedinci zůstávají u svých chovatelů do pozdního věku a znamenají pro ně nemalé náklady. Na druhou stranu nutno říci, žádné jiné domácí zvíře vám nepřilne tolik k srdci. Tak, to bylo všechno.